Nedávno jsem se zamyslel, proč fotím krajinu. Jsou to sociální sítě? Já myslím, že ne. Ten, kdo mě sleduje, tak ví, že na nich nejsem moc aktivní a donedávna jsem neměl ani facebookovou stránku. Já bych možná začal tím, proč jsem si koupil můj první foťák. Vždycky mě bavilo cestovat a kolikrát jsem si říkal, že nemám techniku tu krásu kolem sebe zdokumentovat. A když jsme potom v září v roce 2016 jeli s manželkou do kanadských Skalnatých hor, před cestou jsem si koupil svůj první foťák. Musím se přiznat, že jsem neměl vůbec tušení, jak fotit. Měl jsem ale štěstí, že jsem v oblasti Mont Assiniboine narazil na jeden pár fotografů a strávil jsem s nimi nějaký čas. To byl pro mě takový ten impuls, kdy jsem si říkal, že se focení začnu věnovat trochu víc, až se vrátím. Když jsem potom přijel domů, začal jsem se učit o citlivosti sloně, závěrce, filtrech, ale hlavně každou volnou chvíli jsem chodil fotit. Jak šel čas, začal jsem se víc zajímat o světlo, kompozici a vůbec zkoušel jsem různé nové věci. Ale zpátky k původní otázce, proč fotím. Já si myslím, že je to samotná cesta k fotografii. Miluju plánovat, vyndat mapu a hledat nové místa. Nebo když kempuju, tak jít na půdu a připravit si veškeré vybavení, najít ten spacák, stan, karimatku, nabít všechny ty baterky. Připravit si tu ovesnou kaši s rozinkama k snídani do pytlíčku. Mám na to všecko jednoduchý seznam, který vždycky přijde vhod, abych na nic nezapomněl. Já bych taky řekl, že vedle plánování nových míst miluju vracet se na stará místa, vstávat ve 4 hodiny ráno nebo čekat na pozdní zápas slunce. Jak je asi z několika mých předešlých videí vidět, nejvíc ale miluju chodit po horách a pořizovat snímky právě tam. Vedle samotné cesty k fotografii je to pak fotka jako taková. Před více než rokem jsem si pořídil poloprofesionální tiskárnu a ta měla asi největší přínos na celý tady ten proces. Protože není nad to mít fyzickou fotku v ruce. Možná jedna věc je lepší, mít ji zarámovanou na stěně. Dneska jsem se vydal do mých milovaných hor. Jsem ve Walesu, a to přesně v Brecon Beacon. Momentálně jdu nahoru. Vůbec nevím, co mě tam čeká. Nikdy jsem tady nebyl. Ale chtěl bych tam nahoře kempovat, dělat dneska večer západ slunce, zítra ráno východ slunce. Ale dosud bylo povídání a je na čase jít nahoru. Thank you.
Jak jsem přišel nahoru, tak jsem si všiml tady té cesty, která vede podle toho hřebenu. A říkal jsem si, že by bylo dobrý ji zakomponovat do obrázku. Mám tam široký sklo momentálně a využívám jeho plnou kapacitu. Fotím na 16 mm. To z toho důvodu, že tam chci mít jak tu cestu, tak to jezero napravo. A vlastně tady ten útes mi krásně rozděluje právě tu cestu od toho jezera. A zatím vším pořád doufám, že se mi něco stane s oblohou. Je nějakých 25 minut do západu slunce a žádný zajímavý barvy tam nejsou. Sluníčko zapadá tady tím směrem. A to znamená, že nebudu mít tady ty hřebeny nasvícený, ale já si myslím, že budu fotit tu samou kompozici zítra ráno, kdy mi to sluníčko bude z pravé strany nasvicovat právě tady tu horu. Obloha se mi pomalinku začíná vybarvovat, z čehož mám radost. Budu fotit zase expoziční bracketing. Možná vás zajímá, proč tam nedám rovnou přechodový filtr. Je to z toho důvodu, že na levé straně je tam zub té hory. A já když bych tam dal přechodový filtr, tak bych měl možná krásně vyváženou oblohu, ale hořešek té hory by byl zase tmavej a to nechci. Já když fotím takhle expoziční bracketing, tak mám plnou kontrolu, všecko si dělám na počítači v postprocesu manuálně a nestane se mi, abych měl hořešek té hory tmavej. Tak já si myslím, že obloha opravdu by mohla být nakonec zajímavá. Dobré ráno, jsem opět na stejném místě, jako jsem byl včera večer. A musím se přiznat, že tohle to byl jeden z nejkrásnějších východů slunce, který jsem kdy při focení zažil. Určitě stálo za to sem přijít včera večera kempovat tady přes noc. Netřeba asi zdůrazňovat, jaký to má výhody. Trvalo mi to jenom minutku
sem ráno dojít, nemusel jsem stávat někdy ve 3 hodiny ráno, opravdu stačilo stát ve 4:45, když je východ a slunce ve 4:07. Jak jsem včera řekl, vlastně celá ta epizoda dnešní je o jedné kompozici. Já si myslím, že nejhezčí snímek, nejhezčí fotku jsem udělal dneska ráno při modré hodině. Měl jsem tam totiž takový krásný mrak přímo uprostřed fotky a to si myslím, že to byl takový ten element, který tomu dodal ráz té fotce. Já se pořád nemůžu nabažit té nádhery tady. Nikdo tady není. Nefouká vítr. Já tu krásu mám sám pro sebe. Zpátky, ale k fotce. Fotil jsem úplně tu samou kompozici jako včera večer. Jezero na pravé straně, tady ta cesta na levé straně. Je to takový trojúhelník, nebylo to přímo rozdělený uprostřed vertikálně, ale bylo to trošku nakloněný, byl tam takový ten trojúhelníkový element a jak říkám, zatím vším jsem měl tu oblohu s tím mrakem uprostřed. Já vám teď ukážu snímek, pokud se vám dnešní video líbilo a ještě neodebíráte, začněte odebírat a zase někdy ahoj!